Kubo, jak se ti ulevilo, dali jste vítězný gól 8 sekund před koncem? No tak spadnul kámen ze srdce, no, jako bylo to za 5 minut 12, tak a díky bohu za to, jako, co víc si přát, no, domácí zápas a tak se to povede, tak ještě že tak. Proč jste se s nima v úvozovkách tak trápili, že skoro to vypadalo, že to dospěje do prodloužení? Já si myslím, že v té druhé třetině to bylo zlomení, tam jsme dali rychle na 2-0 hned ze začátku a tam jsme vypli trošku v hlavách, ulevili jsme se jakoby a už jsme nebyli tak koncentrovaní a oni zapli, tam stačilo tam zbytečný jakoby chyby jsme udělali, nechali jsme se vyloučit, oni to potrestali a to je nakoplo a proto to vzniklo a byla to jakoby vyrovnaná partie. No. Cítili jste, je to první zápas v sezóně, že třeba ještě nejste tak sehraný, mohlo tohle taky hrát roli na tom? Tak a hlavně to byl první zápas nedoma před domácíma fanouškama, já si myslím, že tam byla určitá nervozita od všech, jakoby, no, že každý se chtěl ukázat a možná až tou přemotivovaný to nešlo. No. Ty jsi nově kapitán, tak jak se cítíš po prvním zápase v téhle roli? Tak já to nepocituju nějak zvlášť. No. Mám tam to C-čko na tom drezu, ale nic jako extra to pro mě neznamená. Je to sice čas určitě, ale nějak jako extra to nevnímám. Tobě se bodově v přípravě úplně nedařilo dneska dva góly, tak oddychnul ses, že hned byli takhle v prvním zápase ligovým. No tak ta příprava si stala za prd, no. Jsme se trošku hledali, tak aspoň že to takhle začalo padat na začátku té soutěže, no. Jsem za to rád. A jak jsi to dneska vůbec užil? Bylo to zas po dlouhý době ligový zápas? Jo, tak docela už to chybělo, tady i ta atmosféra a všechno, takže jsem rád, že jsme se v tom a vám taky doufám pokračovat vítězně.